Dobrý den lidi, my se omlouváme, my jsme totiž my jsme natočili video a bohužel se nám smazalo, takže jsme ho chtěli natočit rychle znova. My jsme se museli přesunout, protože nám svítilo hodně sluníčko a my jsme chtěli teda natočit to video, ale bohužel se nám smazalo, takže jsme ho natočili znova teďkom a takže já vám ukážu, co všechno jsme tady měli. Měli jsme tady chipsy. Jo, chipsy. Řekneme vám, že jsou dobrý hodně. Doporučujem. Potom dip. Potom jsme tady měli dip. Počkej, otevři ho. Tak počkejte. To otevřu, jenom si dám Pokémony, který tady ještě si ukážeme. Tak, tady máme dip. Ochutnáme ho znova. Tak ho odízneme. Z toho, jako, není moc dobré, jo? No, takovej napůl, ale s těma chipsama to... Počkej, ještě s chipsama. Pardon, já jsem ho zavřel. Takový divný je. Ale s chipsama, mě to chutná teda. Počkejte, ukážu vám ASMR. Tak a potom jsme tu měli... Pardon, já to mám asi jinde, jo tady. Potom jsme tu měli zaklínače. Toho jsem si koupil v Iggy, v JRC. Já vám poradím, že v JRC, pokud si něco chce, už jste dohráli hry, které už nechcete hrát, tak běžte do nového JRC v Iggy a tam můžete ty hry vyměnit za nějaký nový, nebo za ně dostanete peníze. A můj brácha si koupil hlavně tady ty Pokémony, ukaž nám je. Aha. Počkejte. Jsme dostali Basic Energy, elektrickou. Potom Shimekoho. Sansleha. Abru. Iron Bundle. Počkejte. Fezandipty. Sunkern. Snurled. Ultrian nějaká děvka. Počkejte, já nějaký kartičky možná ztratím. Pardon za prostý slova, jo. To nevadí, prostě si jednu kartičku jsme tady ještě měli a tu už nemá, tak to nevadí. Já vám ukážu. Takže už se s váma asi rozloučíme, já jsem vám chtěl ukázat pokoj, protože v tom dalším videu jsme to taky ukazovali. Tady je Lego, tady je PlayStation, tady je kamera, jakoby kamera. Tady je potom Lego Star Wars, to je můj nejoblíbenější seriál Mandalorian, jo. Potom je tady moje skříň, teda police, jo. Tady mám popfigurky různý. Ten Luke Skywalker and Grogu, R2D2, barevnej. Potom Grogu with cookies, tady vidíte ty sušenky. Pardon, on se to musí zaostřit. Kurňa, pardon. Asi to tam vidíte. A Grogu with armor, on má takové jako toho krku armor, jestli to tam jde vidět. A tady mám Nike, tady mám Manchester City a Paris Saint-Germain Mbappé and Haaland od DualShocku. A tady si šetřím místo pro moje velký Lamborghini, který za chvilku budu mít k narozeninám. A brácha už našel konečně tu kartičku. Je to holo, kartička. Počkejte. Musíš se to zaostřit. Já se omlouvám, my nemáme nějak dobrou kameru. My natáčíme jenom na normální mobil. Tak, už no, konečně to vidíte. Tak a ještě jsme vám chtěli říct, že pokud tady bude na tom videu aspoň třeba 1000 lajků, tak jednomu z vás pošleme jednu z těch kytiček Lego. A můžete, a do komentu vyberte, jaká kytička se vám líbí nejvíc. A ten, kdo bude mít nejvíc lajků, komentář, tak tomu výherci tu kytku pošleme. A potom tady máme prostě Lega různý, jo. Tak a nám se tady ještě instaluje ten... Pardon, chvilku to potrvá. Tak. Nám se tady instaluje ten zaklínač. Možná už je nainstalovaný.
Tady je tady, víc se mi instalují strašně dlouho Witcher. Ten se možná přestal instalovat, nebo nevím, nebo je neinstalovaný, teď nevím. Pardon, jsem se škytl. Já musím otřít kameru. No tak ne, no, 8 hodin to bude trvat ještě, ale to celkem v pohodě. A my vám můžeme posílat taky budeme dávat na YouTube různý videa o tom prostě, jak hrajeme, jo? A ještě tady máme toho našeho maskota Šarkouna, který bude každý video tady, když budeme třeba něco jíst a tak. A jo, ještě jsme zapomněli, vydržte chvilku, můj brácha vám k něco řekne. Nebo o té hře, jo? Třeba něco řekni. Takže jsme ty Pokémony jsme si kupovali v ECčku, takže rozhodně doporučujem a ještě bychom mohli říct, že jsme koupili tyhle pitíčka, já už je bohužel vypil, tady víte. Potom ještě to druhý pitíčko, to je kde? To mě někde ztratil, no to je vprd. Takže potom bychom tady mohli říct něco k těm Pokémonům. Rozhodujeme, že ty Pokémony jsou v novém herce. Já jsem zapomněl, že ty držíš to moje. A takže bychom mohli, ještě jsme vám chtěli ukázat, že jsme tady měli tady to pití. Je very good. A můj brácha má tady to taky, akorát, že on ho vypil za pár sekund. A prej, že vám ho už ukazoval, takže se omlouvám. A to je asi všechno. A jenom, kdybyste chtěli tu kytičku, tak mi napište ten e-mail. Ne, e-mail, do komentářů. No, do komentářů. Pardon, já si musím otřít kameru. Když tak vám někdy napíšem číslo, kdybyste nám napsali do komentářů. OK? Tak, pro mě to asi bude všechno, tak mluv. No, já se asi s váma taky rozloučím už, takže čau a napíšeme vám, kdy už bude nainstalovaná ta hra, nebo natočíme, jo? A natočíme úvodní scénku, mám to mega rozmazaný. Tak. A my se s váma tady ještě rozloučíme, jo? My jsme Super Kid 1, takže ahoj. Čus.